take my hand, I'm gonna walk you through a remedy. I'm gonna help you sleep tonight. Kind of fearsome, like a child without his dreams at night. I wanna help you dream tonight. So I said I wouldn't spend a lot of time on you. A shame we'll never get to fight, no. But the fire of the sun, I swear I see in you. How can a man have eyes so bright? Nani, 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 nani. Tak, vítejte do nového vlogu. Dneska máme čtvrtek a já akorát vyrážím z práce za Johankou, protože jsme se podle mě neviděli... To je možná přes 3 týdny. Z důvodu toho, že jsem byla na dovolené a ona mi předtím dala košem, než jsme se měli vidět. Viď? Ale já teď vyrážím za ní. Řekli jsme si, že bychom si možná udělali nějakou procházku kolem vody. A pak, že si zajdeme někam na Bombo Nambo. Našla jsem nějaký, nevím, jestli to je bistro nebo restaurace. Čekejte, podívám se na to. A jmenuje se to, až se mi to načte, Ban Mi Makers. Je to homestyle Vietnam's food in Prague. Vypadá to výborně. Už jsem koukala i na meníčko. Takže to podle mě vypadá, pokud teda budeme mít větší hlad, což já momentálně teda zatím moc nemám, vzhledem tomu, že venku je dneska asi 33 stupňů, tak jsem koukala, že tam mají i nějaký letní rolky s mangem. Tak ty vypadaly úžasně. A pak si dám asi Bombo Nambo, protože mi to přijde takový skvělý jídlo do těchto šílených veder, protože to není úplně jako nějak hutný, ale je to fakt jako výborný a víceméně jsou tam samý dobrý věci v tom. A teď mi to nějak poslední dobou zachutnalo, takže asi teď pojedu nějaký Bombo Nambo období. No ale já vyrážím za ní, abych tam byla co nejdřív a potřebuji ještě někde zaparkovat, takže doufám, že tam dneska nebude moc narváno v tom centru, ale uvidíme. A je vedro, takže už jsem teď, mi přijde úplně vařící a moje vlasy dneska nebudem komentovat, protože jsem se chtěla včera večer umýt a pak jsem si řekla, no stejně by si dneska dala do culíku nebo nějakého drdolu, takže je to vlastně zbytečný, no, takže to mám tady v takovým bobku klasickým. Lepší už to stejně nebude. Dneska už máme sobotu, já jsem se teď snažila stříhat video, ale nějak mi to prostě nešlo. Tak jsem si řekla, že to nebudu lámat přes koleno a budu radši dělat něco jiného. Což tenhle víkend znamená udělat velký úklid bytu. Vzhledem tomu, že jsme se minulý týden vrátili z dovolený a pak jsme ten víkend nebyli doma. A dneska už je to vlastně 14 dní, nebo ne. Dneska je to tak 8 dní, co jsme podle mě doma a už to tady potřebuje jako velký úklid. A velký úklid značí, že půjdu konečně umýt i okna. Abych upřímně řekla, tak se na to už přemlouvám pár týdnů, protože my jsme na takové straně, kde vlastně nám celý den svítí, což znamená, že jakmile zaprší, tak všechny okna jsou hned mokrý z toho a špinavý a jsme kousek od pole, takže řepka olejka, prostě všechno je na těch oknech okamžitě hned vidět. Takže já ty okna zase neumývám tak často, protože to bych mohla dělat upřímně co 14 dní a jako na to nemám prostě kapacitu. Takže se jdu na to dneska pustit. Včera už jsem zkoušela jedno okno tady u nás v kuchyni, protože jsem si půjčila od mamky takový ten vysávač té vody, nebo to od toho karchra, no to pak když to ukážu, ona si to letos kupovala. A říkala, že je to dobrý, že je to jednoduchý a že to prostě má člověk raz dva. A já, co se týče tady těch šudlání skel a takhle, jsem naprosto příšerná. A někdy mi přijde, že to víc došudlám, než abych to jako vyčistila. Takže si myslím, že tohle je takový skvělý způsob, jak prostě se zbavit tady těch nečistot a tak dále. Říkala mi, že to dokonce fungovalo i na sprchu, kterou taky budu muset dneska umýt. Bude vlastně jakoby skleněná, nebo to není skleněná, ale to je prostě jak je to průhledný, to jak je ten sprcháč průhledný, tak prostě tam je taky na tom všechno vidět. No a klasika, vytřít, vysát, umýt koupelny, uklidit v kuchyni, protože
jsem si tam uklidila včera, pak jsem začala dělat lazaně, takže to mám zase všude bordel. No a prostě, tak víte, když se někde uklidíte a pak prostě musíte něco dělat, potřebuji ještě převlíct povlečení, peru. Takže dneska toho je hodně a než jsem si jistá, že to sněnu dneska, takže to bude spíš takový můj úkol na celý víkend a my se ještě dneska večer chystáme s Honzovýma rodičema a já s bráchou a s jeho manželkou do Brazilera, do restaurace, takže na to se taky těším, já jsem tam nikdy nebyla, vždycky jsme se o tom bavili, ale prostě pak přišla pandemie a jak víme, tak prostě všechno bylo zavřené, takže se tam dneska konečně chystáme, tak na to se taky těším večer, no ale... Dám se do toho pustit. Tak ty nejhorší okna mám za sebou, to jsou tady ty obrovský, který teď půjdu stejně zatáhnout, protože bychom tady odpoledne nemohli dýchat, protože tady je hrozný vedro, jak je to prosklený a tady takhle přichází vždycky sluníčko, takže to za chvilku musím zatáhnout, ale jak je to krásně čistý. Samozřejmě vydrží mi to do té doby, než přijdete a už začne mi na to štěkat nebo dejchat, nebo než poprý zaprší, ale mám z toho obrovskou radost, i když takhle na té kameře to asi moc neuvidíte. Teď nech vytáhnu pudr z kabelky, pudro mi spadne za pračku a tam se úplně rozsype. Zůstalo tohle. Tak my budeme vyrážet na tu veču a řekla jsem si, že bych vám ukázala, co si beru na sebe. Venku je teda neskutečný dusno a vedru pořád a to tam stojí ten vzduch. Nebudu to komentovat. No a beru si na sebe tady ty žlutý šatky. Máme se another stories, ale ve velikosti S. XS by bylo asi lepší, ale to bohužel neměli. Ale řekla jsem si, že vyzkouším to S a
přijdou mi hrozně fajn ten materiál, je 100% viskóza. Takhle mají vyklojený ty záda vlastně, až jsem takhle dolů. A myslím si, že jsme konečně opálením. To vypadá hezoučky. Vezmu si k tomu asi nějaký sandálky a černou kabelku. A chtěla jsem si ještě něco udělat s vlasem, ale moc nevím co, takže si možná jenom vyžehlím, že jsem měla teď skřipec. Nechám to být, protože cokoliv jiného je stejně upřímně zbytečný, protože tam je prostě hit. Dneska už je neděle, to už je. Co je? Co blbneš? Nikam nejdu, neboj. No a my jsme se vrátili. Tak počkejte, dodáte dobrotu. Uplacení se úplně nepovedlo, protože to už tady v tom vedru nemá absolutně chuť na nic. Ale jenom jsem vám v rychlosti chtěla ukázat, co jsem měla na sobě, protože teď my jsme říkali, že jsme byli ráno na snídaní v Corn Coffee Bakery na Vinohradský a nic jsem ráno moc nestíhala, takže jsem měla sobě tady ty černé šatky. Ty už jsem vám ukazovala podle mě v nějakým vlogu, že jsem si kupovala v Zaře. Jsou teda neskutečně příjemný a tady do toho počasí úplně ideální. A pak mám k tomu jenom tady ty hnědý sandálky, ty jsem si kupovala minulý rok podle mě na Asosu a pokud obě dvě věci najdu, tak vám je dám ráda ještě do popisku. No a klasicky já brýle, protože ty prostě musím mít celý léto na sobě. No a vlasy, ale máme takový z toho vzduchu, protože tam je fakt jako dneska hodně dusno, takový divný prostě. Ani jsem si ráno nežehlila, prostě jsem si říkala, že to nechám tak, jak to je. Že tam mám jenom suchý šampon a ono to nějak půjde. Te uši? Jsi unavený? Jsouš, viď? No to je náročný život. To je náročný život, řekni. Pak jsme se ještě zastavili v obchodě a koupili jsme si melouna. Koupili jsme si ho celýho, ale už jsme ho rozkrojili, aby jsme ho mohli dát pořádně do lednice vychladit. Pak tady ten výborný syrup, jestli se nikdy neskoušeli od Kytlu, tady ten malinovej s dužinou, ten je naprosto výborný. Takže nějaký, uděláme si pak asi nějakou limču odpoledne. No a pak jsme si prostě ještě koupili tady ten žlutej a pak ještě okurku jenom za nějaký salát večer, protože v tomhle vedru a se nedá snad jíst nic jiného než nějaký osvěžující salát. No a já se jdu pustit zase do uklízení a dneska teda potřebuji všude vytřít a umýt ty dvě koupelny. Nothing even matters, wasted all my shots. My AC broke and it's getting way too hot. Ha, lately I don't even know the day. Nah, it takes my everything to feel okay. Can't keep my head above water. With everything that's going on, I can't keep up feeling like I'm falling. Cause if it's normal I feel wrong. Second guess what my perspective is. Nothing even matters. It's not worth the fight. Wearing the same shirt I slept in last night. Ha, now lately I don't even know the day. Nah, it takes my everything to feel okay. Can't keep my head above water. With everything that's going on, I can't keep up feeling like I'm falling.
Ještě jsem vám chtěla ukázat, co krásného se mi vyklubalo na mojí balkonové zahrádce. Já jsem si před týdnem zasadila bazalku úplně od semínka a po týdnu, 10 dnech, už tady mám krásně malou bazalku. Tady to mi dávala mamka, to už si taky sama pěstovala. A tady mám já, takhle jsem si dala do květináčků dva. A pak jsem si je zasadila ještě tady. Do toho mýho květináče, co jsem si minulý rok vyrábila z palet. Tak tady už mám taky tady vyrostlý. Tady mám mátu. A ta máta se tady ještě obrašila dole. A roste mi tady ještě takhle krásně. Jsem si ji nechávala v květináči, protože ona má tendenci se hodně rozrůstat. Tak mi mamka poradila, ať ten spodek toho květináče ustřihnu, aby se dokázala pořádně zakořenit. No a asi ty kořeny prostě podlezly a vyrostla i tady takhle vedle. Ale už se těším, až bude krásně vyrostla, protože já bazalku v létě úplně miluju a jsem schopna ji dávat úplně do všeho. Takže pokud jste si ještě nic nezasadili, tak určitě udělejte to, protože to vyroste a ještě tady v těch vedrech to má tendenci růst ještě rychlejc. Teď mi došlo, že jsem vám ještě neukázala ten přístroj na umývání těch oken. Takhle vypadá ta krabice. A má to vlastně přípravek na umytí těch oken. Tady to má vlastně tu klasickou látku. A tady dolů si do toho normálně nalijete okenu a já jsem to teda ještě zředila s vodou, aby to bylo takový vodovější. A pokud jsem ty okna měla hodně špinavý, tak jsem si to napřed klasicky umyla prostě vodou s okenou nějakým hadrem. Pak jsem to vzala tady tímhle a pak jsem to vlastně tu vodu odsála tady tím přípravkem. Je mi jasný, že už spoustu let to určitě někdo používá. Já jsem to, nebo s mamka si to kupovala letos a musím říct, že teda jsem s tím naprosto spokojená. Samozřejmě já nejsem žádný profík, takže tam občas mám nějakou tu šmouhu, ale to mi nevadí, hlavně jsou ty okna čistý a vlastně tady je ta nádoba, vlastně kam se odsává ta voda. Takže určitě pokud jste někdy někdo váhali nad tím, tak určitě doporučuju. Neprodává to jenom Karcher, ale i ta druhá značka, ten Lefhite, ty, co mají ty modrý přístroje, nebo příprav, přístroje, nástroje, prostě ty modrý uklízecí nástroje na uklízení, taky jsme na ně koukali, ale mamka zrovna viděla, že tady ten mají v akci v Tesku, takže kupovala tenhle a podle mě stál nějakých 1100 vlastně celkově tady ta sada. Myslím, že tady tohle je taky fajn, že prostě si tím napřed jakoby ušudláte ty okna a pak to vysajete tady tímhle pomocníkem. Takže určitě pokud jste někdy váhali, určitě doporučuji a myslím, že i díky tomu teď budu víc ty okna umývat, protože to zase není taková práce a je to fakt jednodušší a o dost rychlejší. Tak a já bych tady ten vlog ukončila, takže pokud se vám líbil, tak určitě nezapomeňte dát like nebo komentář, moc budu ráda za odběr, najdete mě taky na Instagramu a schválně mi dejte vědět, jestli taky si něco pěstujete na zahrádce nebo na balkoně nebo na okně, to je úplně jedno. A dávejte na sebe pozor a uvidíme se brzo u dalšího vlogu, tak pa! Don't even know the day.